Tak jo, jedu podle mě, jo. Jsme na špičkách, jedu, bírej tým, jsme na špičkách. Kupíte na Brianu, hej, jsme na špičkách. Hop, myšky, do strany, hop, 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 a jdeme se dívat. Takže hop, do sebe, hop, panáka, hop, a jdeme po špičkách, jo. Nahoře jdu a tři dívy jsme vysoké. Hop, do trestu. A budeme tam. Vás půjdu vidět. Pojď.